V našem prvním videu jsme si představili, na co si dát pozor u cen nemovitostí. Zjistili jsme, že existuje až 6 podob cen. Jen cena? Zde si musíme dávat skutečně velký pozor. Vždy se optejte realitního makléře, jestli je cena konečná, anebo jestli ještě bude přičítat jeho provizi a právní servis. Cena včetně provize pro realitního makléře. Zde máme částku ji skoro jasnou, avšak se může stát, že skutečně chybí ještě částka za právní servis. Opět se radši doptejte. Cena na vyžádání. Když hledáte nemovitost, tak cena na vyžádání je většinou taková hra. Nikdy nevíte, s čím na vás přijdou. Opět platí, abyste se vždy optali, jestli cena, kterou vám makléř řekne či napíše, je konečná, a nebo si musíte přičíst jeho provizi a právní servis. Cena k jednání. Zde se opět doptáváme na provizi realitního makléře a na právní servis. Výhody ceny k jednání je, že pokud je uvedená a je k ní toto dopsáno, tak to povětšinou znamená, že danou cenu pouze zkouší a moc dobře sami vědí, že nemovitost danou cenu nemá. Cena včetně právního servisu. Zde se vždy doptáváme na provizi realitního makléře, pokud není v textu uvedeno jinak. Cena včetně právního servisu a provize pro realitního makléře. Konečně máme výherce. Realitní makléř udělal svoji práci pořádně a uvedl vše podstatné. Tudíž by daná cena měla být opravdu konečná. Pro více tipů následuj.